Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Dobrý den, počkej, já si sednout, sakra. Dost jinak nekoukám na to, na svůj ksik, takže v pohodě. A máme tady Murder Mystery, dvojku. A máme tady Rizrika jako Fantu. Koukala jsem, že se připojil, ale nevím, co teda bylo. Jinak mám 2%. Já taky, tak to asi nic nebude. Bohužel nic. No, jinak, proč točíme Murdra? Protože strašně jste psali komentáře, aby jsme si to mohli jako zahrát. Fakt, ale strašně, i mě všude spamujete, že kdy bude další Murdra? Jo, a vlastně jsme si říkali s Vendou jako, co vás na tom baví? Asi tak jako, no, jako, je to taky zvláštní, jako, ale jako... Jako hra je to dobrá, ale jo. Jako, když to je furt, tak si myslím, jako, jak tam vlastně nic nedělá ve povozovkách, tak to takový, furt tady někdo umírá vedle. Jako, taky si říkám, co se sakra děje. A nevím, kde to bylo. Už jsem myslela, že to byl Venda. Coinage. Jinak vypínám si hudbu. No, já jsem se slyšel nějaký rádio, no. Nevím, třeba by mě zajímalo, proč tohleto přidali do té hry vlastně ty rádia, když se jdu schovat, když tam je hudba. Taky nevím, no. Nevím, no. Taky to, že se tam prostě mrdlají dvě písničky dohromady, to není moc OK. Je to velmi nepříjemné, když potom slyšíte milion tady těch písniček a takhle, no. Jo, jinak hraju na kempa. Jsem kemper, Vendo. Až tak? Jo, fakt jakože kempím. A maximálně tady pro koníček si dojdu a zase jdu zpátky. Ach jo, a počkej, ty kempíš tam, jak jsi byla? Já nevím, kde jsem byla. No, jak jsem tam byl s tebou. Ne. Že jsi někde jinde? Ne, řekni mi, že jako jsi murdr. Utekla? Mně to bylo jasný. Okej. Okay. Jsem prostě chtěl přijít za tebou a obejmout tě. No jasný, dívám se, že jsi mě nezabil hned už na začátku, když jsi tam byl hned u mě. Nemůžu, ne, no, musím to... prostě překvápko. Tak moc se ti to nepovedlo. Ale ježišu. Opět se Vendel se prozradil. Hledala jsem dobré slovo, ale zrovna se fakt znova prostě to melu s kravinem. Nevadí, Maki. A jinak nechceš mi říct, kde jsou ty ostatní lidi ještě? Tady koukám jeden kluk, čau. Mě to byl zrovna... Hele, tady nějaká holka má hustý skin. Vypadá jak smrtka, nebo prostě holka, která už dávno chcípla. Ne. Jakože fakt. Černá sukně, teda akorát ty adidasky se k tomu moc nehodějí. I když, jo, hodějí, ale je to takový divný. Pak máš jednoho člověka venku. Jo, tam no. Jsem teďko byl. Tak byla nahoře, jakože na tom barelu. Jo, no, teďka jako se ne, potkali. Ne. Mám 30 sekund, takže už asi moc zase nestíhám. Jo, to asi ne, no. Teďka je opět venku, teda ta druhá, na co teďka koukám. No až ji uvidíš, tak uvidíš, že jako fakt má zajímavý skin. Jo, já teďko se teda seším to mít teda za nima. Už se mi teda... A jo, tahleta byla přesně tam, jak jsi byl venku. Ježíš, má to rádio podělaný. Tak si vypni hudbu. No, jako budu muset asi, nebo... Ne, nebudu muset. A jedna holka byla tady, jo, tamhle ta má dobrý skin. Jo, to je ta tvoje, ta smrtka. Jo. Fakt hustý. Bože, ty rády, já to nesnáším. Již máme tady nějakýho Jokera, aha, on to je Rizrik. No, škoda, že myslím, že žádnou mapu jsem nepřidali, ne? Myslím si, že ne. Což je škoda. Já jsem teďko napsal, škoda. Že ať vyprou ty rády. Jo, vypět si své rádia. Jak jako hotel, no si myslím. Přesně tak. Zvuky rádia, vypni dole, počkej, rádio. Jo. Máš to rádio. Ale to vypnu všechno, to je to nejhorší. Jo, jo, jo. Boha. Ale bohužel no. Slyšíš jenom vlastně, když někdo jakoby zabíjí. Jo, no tak to je takový, no. To slyšíš, jinak nic jiného neslyšíš a svědí mě nos opět. Všimli jste si, že poslední dobou vždycky, když tohle hrajeme, tak mi svědí nos? Nebo aspoň mě to tak přijde. Mně spíš přijde, že poslední dobou, že furt jenom zíváš. Hele, zatím jsem ještě nezívla. Dneska? No, ne, to už tak jo. Taky to, pokrok. Dneska už jo, už se tím, jak teďka o tom mluvíš, tak se mi chce zívat. Až tak? No, jako jo. A moc příjemný to není. Bude se fakt snažím, abych nezívala. A za chvilku to asi poruším. Dobře. No, teďka abych se přiznal, tak teďko kempím zase já. Kempíš ty, jo. Dobře. A kde? A
Kolik máš procent vůbec? Já ani nevím. A teď? No zase není potřeba vědět, když ty jsi murder. Takže jo? Ne. Škoda. To bys chtěl asi moc. Kempíš, jo? Aha. Kempíš ve vodě? Aha. Modrý? Aha. Fakt? Jo. Jako fakt? Jo. Šmaria. Ale víš jak? Kdo to byl? Ne, nevím. Víš, jak tam kempím? No. Já jsem si tam prostě sednul do rohu. Jo, to dělaj, no. A prostě fakt jako, to fakt neuvidíš, jako, nebo ne, že neuvidíš, ale to asi nenajdeš tam toho člověka, protože nějakej, většinou, když přijdeš do té vody, tak jakoby, jak to vysvětlit? Budeš hledat asi ve prostředí, nebudeš hledat v rohu. Aha, už zívám. No. A svědí mě nos. Prostě je vidět, jak já maky nudím. Nudíš? No to je pravda. Izbyl. Okej. Dáme si další hru. A chtěla bych být, už dlouho jsem prostě to nezabíjela. Jo. Maně, a teďka jsem si vzpomněla, jestli si vzpomínáte, když, ty, nevím, jestli jsme to točili k tobě nebo ke mně, murder nějak ze začátku a já jsem tam řekla, já jsem se tam prokecla, že jsem murder. Skrz to, že vidíte ty stopy. No co? Nevadí. No co, aspoň mám takovou hezkou vzpomínku, kdy prostě člověk zvoral hru, kterou vlastně teďka točí. Jo no, nevadí. Stává se. Ty krásno, co se sakra děje? Někdo tady pozabíjel lidi. Jako, už se tam jako střílí všechno možný, ty krásno. Co se sakra... Jo, už to tady vidím. Ty krásno, pěkně no. Pěkně no. A kdo teda je ta holka? Nebo jo, takže zase ty jo. Ach jo. A já si nic nekupuju, Magi, jo, pro info. No to určitě. Jo. No to určitě. Jo. Ahoj. Prdele. Nevadí. Už jenom kluk. Už jenom jeden kluk. A jenom jeden? Ne. Ne? Ne. Jich celkem jsi... dost. Fakt? Jo, čtyři. Tři. Čekat, jeden. Jo, já vidím, ne, toho čtyři. Kluka. Nazdar. Čtyři. Pojď sem. Když zabiješ tohleto, tak tři. Dobrý. Tak no, ještě tři. A kde jsou, prosím tě, venku? Neřeknu. Proč ne? Jak můžou být venku? O to venku nejde, co? No, jako kousek, ale kdo by tam byl, sakra. Já slyším někoho. Řeknu ti samá voda. Jo, tady jeden. Tady bude druhej. Aha. Sakra! Dobře, no tak toho bych nečekal. Tak a je to. Já, paráda! Škoda. To bylo celkem jednoduchý. No jo, no. To je celkem nefér, že jsi byl znova. To. Ale já za to nemůžu prostě najednou. Prostě nefér. Mi to tady prostě jako vyskočilo, že jsem zase murder, tak dobrý den. Okej. Okay. A prostě to nefér. Co si budem? Dobře. Dáme no, si dobře. Hospital. Dej si hospital. Hospital. A tohle je taky hustá, ten Nick je taky hustý, tyhle tý holky. A jsem taky hospital. A tamta holka už tady není, škoda. Měla nevadí. Fakt dobrý skin. Nevadí, nevadí. Ale vadí. Ale nevadí. Okej, okay. No doufám, že bych mohla být teďka modrý já, ale je to hodně malá šance. Možná mám 8%, takže se možná něco nejsem. Ne. Takže ven doseš. Nebo 2%. A ne, nejsem. Nekecej. Nevěříš? Ne. A já, to je správně. Ne. Už někdo zabíjel? Já ne. Kecáš. Makino. Kec. Teď mi fakt věř. Ne. Jo, je to holka nějaká s nějakýma tlustýma nohama. S tlustýma nohama? Holka s tlustýma nohama? Ne, tak to není tlustá noha. Jak si to mám představit, holku tlustá s tlustýma noha. Ne, nejde to tlustá noha ani s tlustýma nohama, nic. Ale je to holka, co tak vím. Viděl jsem právě... A vždyť jsi říkal, že je tlustá. No, to byla tady, jak toho byla, no. S tlustýma nohama. Vím, má kolem sebe... Je, ty jsi umřel. Má kolem sebe nějaký... Já nevím.
Už je po ní, tak to není potřeba se je vědět. Aspoň ven neumřel. Ne? Já jsem umřel, no. No, vždyť to je dobře. Jak jako dobře? No, vždyť to je dobře. No, není. Jo. Proč je to jako dobře? Ještě musíš dvakrát umřít. Proč dvakrát? Jen tak. Jen tak prostě, dvakrát umři. Jo, a jinak zjímám o 106. Taky to, cipni. A ten barák, pojď, ten jsme dlouho nehráli. Lidi, já fakt za to nemůžu, ale vždycky mě takhle prostě začne strašně přemáhat, když začne točit, takže prostě chci zívat a já to neoblivním. A ono to je možná tím, že vždycky točíme vždycky první ke mně a pak až k Maki. Jo. Takže Maki je unavená z toho, že jsme točili ke mně. Jo, vidíte to. Musíme to příště otočit. A bude to stejnak. Já bych se nedivila. Jako já taky ne, no. Tak co? 3% inocent. 8. A stále nic. A teď bys řekla 8 a murder. No, já stále doufám, že jednou budu. Dobře, tak doufej, tak nadále, Maki. Asi jo, no. Proč si ten kluk sakra stoupnul na mě, boha? Už někdo umřel. Tak by nás nemusel nikdo najít, snad. Umřel. A k čemu je tady... Vidíte to? Nezívej! K čemu je tady to zrcadlo, když tam nic není vidět? Hele, nevím. Prostě jo. Úplně naprd. Naprd. Jinak kdo je murdr? Mě zatím nikdo nenašel. Tady už někdo u nás zabil někoho na stole, ale nevím, kdo to je. Nevadí. A jo, je tak to. To byl ten kluk. Dobře, ty. Nenápadně tam přišel a nikoho nezabil. Dobře. No co? Ok. Ještě utíkáme jako hezky na jednu mapičku. Jo, jdeme na to. Na jednu nebo dvě, nevím. Na jednu dáme ještě jednu. No řekla jsi, že musím umřít třikrát. Já, mention. Tak to umřeš prostě někdy jindy. No, dovol by to tak jako vycházelo. Ty jsi hrál jednu, neumřel jsem. A ještě dvakrát. No. No nic. Maki zívá prostě. To je lidi... Zívací video. Já jsem chtěl říct, že je zívací speciál. Jo, klidně. Dá něco, dá. Prostě v nás bude něco se zíváním určitě. Takže to se celkem i na to hodí. Mám 10% a stále jsem inocent. A já 5 a taky. A já se jdu schovat do umyvadla. Šišmara, to je celkem ohraný, ne? A tak když mě nikdo nenajde v tom, tak je to pohoda, ne? Ale to je celkem jako trapný. Ne, ne. Jo, je. A už zase budu zívat. Makino. Já ti to zakážu. Jak mi to zakážeš? Já to fakt za to nemůžu. Tak se profackuj. Ne. Jakže ne? No, ne. Jo. Ani omylem. Tak já už taky kempím. Prejže, jseš trapák, a nejenom, já už kempím taky. Teda je úplně naprd, že nic nevidím. Jako jo, sice jo, mohla bych se takhle, tak jo, budem takhle jo. Dobře. Aspoň trošku uvidíme. Ale ten koník, ten je tam krásný. Ale ne, nepůjdem pro něj, budeme si prostě kempit a začíná mě svědět nos. Prostě dneska se to střídá zívání, svědění nosu. A zatím jsem nějak neslyšela, že by někdo zabíjel. No, taky mi přijde, že asi jako... Jako ani bych se nedivila, kdybych měla jakože v inventáři meč, nůž a nezabíjela bych, protože... Ne, já ty kouji nechci. No, nemáš to tam, ale ne. Ne, nemám. S takový debil nejsem. A nebo někdo má takový to, že vlastně někoho zabíjí, samozřejmě. Zabíjí, ale není to slyšet, právě jsem umřela, protože jsem si šla pro kojiny a schovala jsem se zpátky, ale ta holka mě už viděla. Ajajaj. Takže já jsem si pár říkal, proč tady někdo střílí. A je to ta holka s tou sukní. Já si vím. Ta no, takže, ne, není vlastně, s tou maskou, s tím rádiem to je. Takže tak, no já jsem právě taky slyšela nějaký výstřel a jo, blbý ty kojiny, ale prostě ty kojiny jsem chtěla, tak jich nevadí, tam bylo hodně. Nevadí, Maki, nevadí. Jinak zbraně uprostřed. Je tak, že bych pro ní skočil? Jo, a myslím si, že seš... Ne! Poslední. Kurňa! Chtěla jsem ti to teďka říct, jo, ale dobře.
Škoda. Měl si nejdřív říct, jestli tam není. Nevadí. Je jeho smůla, že jo, lidi? A my to tady ukončíme, takže doufám, že se vám to líbilo, prostě zdívací video. Krása. Ano. A my se vidíme u dalšího videa, určitě napište do komentářů, jaký video byste chtěli dál. A uvidíme se příště, takže se mějte krásně a čus. Čus.